Karle, máme po utkání slyšení, výsledek bohužel 0-1. Co k tomuhle zápasu říci? No, tak těžko to koušu, těžko. Samozřejmě prohráli jsme druhý zápas. Řekl bych, že co se týče nějakého herního výkonu, tak bych řekl, že jsme byli výrazně lepší než soupeř. Bylo to podobné jako Opavě, si myslím, že tam jsme taky jako hlavně druhý poli měli jako výraznou převahu, ale bylo vidět, že prostě zase v té poslední třetině hřiště nebo v té útoční fázi máme problémy. To je, že dneska těch šancí vložených bylo taky dost. Vlastně myslím si, že zase jsme soupeři do ničeho nepouštěli, jako necháme si dát gól do šatny, to ani nebyla šance, podle mě nějakého centrovaného míče, tam hraje temenem někde zády k bráně, prostě strašně lacený gól. Snažili jsme se kluky jako nabudit jako do té druhé půle, zase jsme si vytvořili tlak, ale bohužel v těch šancích, jako nechci říct, že chybilo štěstí, ale prostě lepší řešení asi, no, prostě tam, já nevím, Ondra Novotný sám na bránu, jo, nebo tam Hašek i konci jako na brankový čáře, prostě chybí buď důraz jako v tom pokutovém území, nebo prostě i potom po těch 10 tam prostě musí přijít lepší ty centry, víc těch hráčů, jako super, jako má zkušený hráče, jako potrkal si to tam a nějak jako se štěstím zkušeně si to jako uhrál po sebe. Jo, a samozřejmě jsme provádili druhý zápas a dobře to není. No. Samozřejmě, pokud se budeme chtít nějak výsledkově zlepšit, tak musíme prostě samozřejmě přidat. Dneska nám vypadly, já nevím, oproti tomu prvnímu zápasu 4 lidi z té sestavy dostali prostor jiný, ale těma střídáními jsme se snažili ten matchup nějak jako nakopnout, ale bohužel nám není přáno, no, prostě to je špatně a říkám, teď se z toho budeme muset nějak jako dostat a vejdeme do Kroměříže, kde samozřejmě to jednoduchý taky nebude a ta druhá liga je tak vyrovnaná, že pokud zaváháte 2-3 zápasy, tak rázem prakticky hrajete místo o barážové pozice, skoro o záchranu, takže je potřeba rychle to nějak jako ty prohrané zápasy přerušit a urát nějaký zápas, aby to ty hráče nebo tu kabinu nějakým způsobem podbudil. Určitě je to, ty jsi to samozřejmě zmínil o těch střílení těch gólů, které nám chyběly v obou dvou zápasech. Tady k tomu možná bylo ještě o kus blíž v tomhle utkání, že těch šancí tam bylo pár, i v první půli golman něco vytáhl na břevno a podobně. Je to, myslíš, že jako je to v hlavách těch útočníků, že zase na tom stromě jsme v přípravě těch gólů dali na počet hodně? Jo. No tak tady samozřejmě já už jsem toho ve fotbale podle mě zažil dost a já tu přípravu vždycky beru trošku s rezervou. Je přece jenom ten mistrák a přátelák je úplně něco jiného. Do těch zápasů jdete každý ten tým trošku v jiném rozpoložení, ne každý se na ty přáteláky jako úplně připravuje, točí se tam dost hráčů, takže jako v nějaký gól jsme v těch přípravách dali. Bohužel padla nás deka, je to vidět prostě už v té Opavě, si myslím, ty druhé půly jsme měli výraznou jako převahu, tak jsme nebyli schopni prostě ten gol střelit. Dneska souhlasím s tím, že to, co třeba nemá ten Ondra Novotný nebo prostě i Nečas, je vidět, že se jako v té koncovce, že to není úplně jejich šálek kávy, že prostě tomu Nečovi taky ten měl v první půli, kdyby trošku předvídal, tak to tam dvakrát podle mě zavíral sám. Jo, když vidíme, já nevím, tam jdou tři centry první půli, já nevím, přes malý vápno a my tam ty útočníky nemáme, no, tak prostě je to špatně, tam lepší balon podle mě před tu bránu nejde dostat a je vidět, prostě je tady prostě hlavně do té ofenzivy, je tady spousta mladých kluků, kteří teprve začínají hrát, jako nějak bych řekl, jako tu druhou ligu, takže nezbývá, než jako neustále jako pracovat a věřit tomu, že nějaký šmudla gól, jako dneska dal třeba Lišeň, nám pomůže v tom, aby jsme třeba uhráli nějaký zápas. Jasně, určitě v tomhle kluky budeme muset podpořit navzdory tomu výsledku. Na druhou stranu zeptám se, ještě třeba střídání, vlastně úplně to nepodařilo se pozvednout v tom střídání, sice ty kluci jako přišli čerství,
Ale ta, taková ta zkušenost kvalita tam jako nebyla, nebyla, co myslíš? No, byl to zmar, už to byla křeč v tom závěru, bych řekl, jsme chtěli, já nevím, aby jsme se tam přes ty strany dostávali, aby tam prostě ty centry lítaly. Jo, bylo tam zbytečně zase hodně ztrát a nebo pokažených těch centrů a vlastně myslím si, že Hašek to tam měl někde na brankový čáře, jo, ale prostě vidět, že bylo spousta zablokovaných střel a bylo vidět, že prostě nám není přáno a že prostě v těch situacích nejsme úplně tak jako sebevědomí nebo silní. Jo, že jsme hráli zase zápas takový, že samozřejmě těm klukům nemám jako nemůžu upřít nějakou snahu, nebo prostě bylo vidět, že prostě se vydali, ale je to prostě bez nějakého efektu a prostě říkám, uvidíme, teď je potřeba spíš pracovat s hlavama, dát je nějak jako dokupy, a protože si myslím, že jsme nezachytili ten úvod toho jara a budeme muset samozřejmě se s nima pobavit a něco si prostě říct tomu, protože samozřejmě každý ten zápas následující bude podle mě hodně důležitý. Dobře, Karle, děkuji za hodnocení, budeme se dívat k dalšímu zápasu, který nás čeká v Kroměříži. A jo, díky.